Chceš bony? Bony chceš? Chcete bony? Nějaký bony? Potřebujete nějaký bony? Bony, bony, bony. Chceš nějaký bony? Tak tuhle větu jste před listopadem 1989 nejčastěji slýchali před prodejnami Tuzex. Vexláci nabízeli nejenom tuzexové poukázky, sehnali i marky, džíny, anebo třeba digitálky. Zkrátka všechno, po čem byl v socialistickém Československu hlad. Vydejte se s námi na divokou vexláckou jízdu v dnešním retro. Kdo byli vexláci a jakou roli v komunistickém Československu hráli? Oni vlastně se cítili jako ty, kteří takzvaně zacelují díry na trhu, to znamená, že těm lidem zpříjemňují život. Jak vypadal životní styl vexláků? Každý den jsme někde byli, každý den se někde byla zábava, byla diskotéka, hrálo se. A co se s vexláky stalo po roce 1989? Měli potenciálně nějakou jednu startovací čáru, ze který se prostě mohli vydat na to svobodné podnikání, na ten svobodnější život. Vzala by si z vexláka třeba? No vzala. A proč? To bych se měla dobře. Kdo vlastně byli ti vexláci? S razítkem invalidních důchodců v občance vydělávali na tehdejší dobu snové peníze, divoké večírky, luxusní auta, své rázný styl oblékání. Jak si vexláci žili, zmapovala Aneta Vojtěchová. A mařeny nemáš? Ne, přišel karázek. Co? Víte, kdo to byli vexláci? Vydejte. No to se ptáme my? Je tam, my nevíme. Jaký bezdomovce. No. Vexlák, to je, tak, to je podle mě každý, kdo se tak nějak jakože válí po parku a prostě jen tak užívá dne, ne? Takový člověk, který na první pohled je vidět na něm, že nic nedělá. Asi na to není moc dobře finančně. Nebo znám somráky a vexláky. A kdo byli ty vexláci? No, to byli ti, co byli šik. Úloha vexláků byla vlastně propojit dvě skupiny občanů. Ta jedna skupina, která měla přístup dolarům a k markám a měla teda tu zexové bony a nepotřebovala zrovna momentálně nějak utrácet. A ti, kteří by si rádi něco koupili, ale ty dolary a ani marky neměli a věděli, co hezkého v Tuzexu je, chodili jako mlsně kolem výkladní skříně, chtěli by si něco koupit a neměli, tak ty vexláci vlastně tyto dvě propojovali a umožnili lidem prodat a to jim koupit. Valná většina těch bohatších vexláků se nespokojila jenom s obchodováním s valutami nebo s tuzexovými poukázkami, ale že přímo obchodovala potom s elektronikou, s oděvy, s botama a podobně. Tyhle ty třeba stály 10 marek, je to takovej předchůdce dnešních skejťáckých kalhot. Stály 10 marek a tady u nás v republice se dali prodat kolem 2000. Musíme rozhodně čelit projevům spekulace a jiným negativním jevům maloměšťácké živelnosti a sobectví, které jako pozůstatek minulosti přežívají ještě účasti našich občanů. No a 80. konec nebo druhá půlka 80. let, plísňáče, nejenom kalhoty, ale i bundy, ať už zimní nebo letní. Takže v podstatě s beránkem plísňáky taková bunda v té době mohla stát, já nevím, bratru 3,5 tisíce. Takže taková vzpomínka kdysi dávno, když jsme vyrazili do terénu v zimě. Vexláci byli tím symbolem toho západního stylu, ale zároveň jako tím, co tím jako vlastně jako spíš nenáviděným nějak, nebo nějakým takovým způsobem jako rozporuplným, jo? Že my jsme to všichni chtěli, ale zároveň jsme to nechtěli zrovna od tohohle chlápka, který vydělává za nic, žádnou práci, že stojí pár hodin na rohu, vydělává prostě 10x víc než tady jako inženýr architekt, jo. Tak vlastně byl asi takový, co člověk měl výplatu za měsíc, tak já to měl za den, že? To byl jediný rozdíl, no. Někdy jsem měl víc, no.
Já se vyznám, tlačení si snad mi všichni rozumí. Mám narůzanou prkynici a to každý neumí. Jsem velký frajer, na vysoký nose celý svět hned posluním. Velký frajer, jak se sluší, tu se k sobě od hlavy až pandě. Já na to mám, si poskočím, tak si vyskočím. Já na to mám, jsem v balíku, tak mám vše známý. Tak Vexláci byli určitě lidé, kteří měli čich na podnikání už v té době socialismu, protože oni vlastně jako jedni z mála vlastně dokázali obchodovat s různým nedostatkovým zbožím. Takže já bych řekl, že vlastně z jednoho úhle pohledu byli vlastně průkopníci kapitalismu v Čechách. A na druhou stranu samozřejmě oni k tomu používali občas metody, které byly i za hranicí jako normálního prozápadního systému. Já jsem v té době pracoval po restauracích, jak v Jablonci, tak i třeba v okolních horách, kam ty turisti jezdili, takže v podstatě se stačilo zeptat při obsluhování, jestli nechtějí vyměnit peníze nebo nějakou formou, a ty turisti zase měli bližší vztah k tomu vyměnit ty peníze takhle, než někde na ulici. Jako člen strany velmi těžce nesu vysokou atraktivnost cizí kapitalistické měny a tudíž i tuzek celých bonů, a naproti tomu tím tíže nesu v mnoha případech méně cennost naší socialistické koruny. K nám chodili do restaurací Němci, cizinci, všechno. My jsme to od nich brali za 8, za 10 korun, že jo. Jsme měli rys taky nějaký, a když vám to vyšlo, tak jsme to dali na bony, tak si mi zamarkli třeba 3 bony, že jo. Jste vydělali 5-6 korun na jednom malém. Vážení přátelé, potěšující zpráva. Vítám mezi námi nejbohatší invalidní důchodce v Praze a možná na světě. Dobrý večer. Vexláci měli díky obchodnímu duchu o výdělky postaráno, i když ne vždy čistým způsobem. V socialistickém Československu měli jen málo kdo takové příjmy jako právě oni. A to samozřejmě imponovalo mnohým ženám. Tak co jste si mohla dovolit, já nevím, jednou za měsíc, tak já jsem vám to mohl dát každý den. My si mohli dát krásné stejky. Poněkrát byla moudě srbská směs, dali jsme si flašku vodky, nějaký ten džus. Odjeli jsme taxíkem někam, to bylo bez problémů. Pokud, když to řeknu, hodně přehnaně nebyl člověk Quasimodo, tak měl širokou škálu, velké jako možnosti výběru dívek. Samozřejmě, že se kolem něj točili nejenom z důvodu toho, že třeba náhodou dostanou něco i dárkem, nebo že dostanou za zvýhodněnou cenu, já jsem vždycky říkal za zvýhodněnou cenu jako z práce, jo, takže ano, to byl takový ten systém, že ty děvčata tam byly určitě. My jsme se většinou bavili přes týden na těch diskotekách a ty obyčejní lidi se bavili soboty, neděle, že jo. To my jsme se radši flákali například na živosti nebo takhle různě na hotelích. Utratit třeba 500 za den, jo, obnášelo to určitou jako finanční náročnost, ale dalo se ty prostě peníze utratit. Takže tam takový to odlišení, v podstatě dobře, že jsem měl třeba jiný oblečení, mohl jsem si brát denně dvakrát po každý jiný džíny. Vím, že když jsem měl domovní prohlídku, policajti se divili, proč mám doma 40 kalhot. Znáš někoho, kdo mě kšeftoval? Neznám. Neznáte nikoho takovýho? Ale jsou takový. Jsou určitě, jo, ale... A chtěla bys to u mě? Tak kdybych z toho něco měla? No to víš, že bys z toho měla. To ti můžu garantovat, že bys z toho něco měla. 5 let basy potom. Bony, vole, nějaký bony? Nějaký bony tamhle? Ale to jsou celý... Marken, Geld Wechsel, no chodil jsem sem, samozřejmě. Já jsem tady furt a co nabízím? Džíny, spodní prádlo, trička, plísňáky, džíny. Digitálky máš? Digi mám, okay, samozřejmě. Okay. Digi mám, podívej. Hezky, pěkný. Ježiš, zase bony? Harry. Punčochy. Harry, pojď sem. Bezešli, šví, všechno máme. Harry. Pojď sem, já si základ chytím. A jak to probíhalo? Za 5 korun. No, že jsem šel takhle a už jsem jen čekal, kdy se nějaký přilepí a nabídne mi pestrý sortiment věcí, po kterých jsme všichni toužili. A ten, kdo měl třeba polský džíny, byl hodně vyřízený.
A samozřejmě já teď nemůžu říkat značky, že? Ale to pak vonilo v té Krymské ulici, když jsme si vystáli tu potupnou frontu a přišli na řadu, kde s námi jednali jak s dobytkem, s těma zákazníkama samozřejmě, tak konečně ty džíny složený někdy i v igelitové tašce s potiskem Tuzex, která se pak musela hlídat opravdu jako démant, protože pak se s ní chodilo samozřejmě. A ukazovalo se to. A pak ty džíny samozřejmě jsme dlouho neprali, protože voněly strašně a měly ty nálepky, které jsme si připínáčkama dali na zeď ještě. Tohle mám jako trofej. Tu máš. Díky. Hele, a ještě s těma vexlákama. Jak jsi jako vnímal? Byli to nějací lidi, kteří třeba se něco záviděl i ten jejich životní styl? No, to asi ani ne, protože my jsme se snažili sehnat zelenou bundu s kapucí, aby jsme jasně dali najevo, že my jsme ty androši. Jo, to byl takový znak džíny, nejlépe jako levisky, to když tak vytípněte, a zelená bunda Parker, že jo. Takže pro nás byli ty vexláci samozřejmě odpad, že jo, ale potřebovali jsme je, když jsme si potřebovali něco koupit, kazetu nebo toho Walkmana. Hele, ale ty si žili, jako oni měli prachy. No, žili si, měli všechno, měli, co chtěli, to měli. Tak měli samozřejmě třeba v klubu u Bílého koníčka, což byl takový svazácký klub, kde oni měli dveře otevřený, tak tam měli samozřejmě krasavice tvého ražení Marty opravdu a bondiatý krásný holky, prodejný samozřejmě. Vím to, protože při natáčení Bonnie a Clyde jsme se dostali do opravdu exkluzivních, vlastně zapovězených normálnímu smrtelníkovi prostředí. Způsob, jakým vexláci získávali nedostupnou tvrdou měnu, věrně popisuje film Bonnie a Clyde. Proč vlastně vznikla tahle pseudoživnost? S čím vexláci obchodovali? A co na to říkal tehdejší režim? Uvidíte v další reportáži. Říká vám něco výraz Bonnie? Bonnie? No jo. To bylo Tuzexu, ne? No, to byly poukázky na to, do Tuzexu. Za komunistů, jako místo peněz, tak ty lidi, co se mohli dovolit, tak jeli Bonnie, ano. Bony. To mi nic neříká. No, za to se kupovali přece věci za komoušů v obchodech. To bylo takový to, jak se dávalo mladým lidem, aby se za to mohli kupovat v tom obchodě Tuzexu, ty věci na to. No, jako se kupovalo v Tuzexu v oblečení žvejkačka, to, co to u nás nebylo, tak to se kupovalo za bony. Bony byly neprodejné, ale oni je kupovali a prodávali. To znamená, že porušovali zákon. To je jedna věc. Druhá věc je ovšem na druhou stranu, tím, že existovali vexláci, tak odčerpávali od těch lidí nějakým způsobem, tím teda nákupem a prodejem, odčerpávali ty bony a odčerpávali tudíž valuty z účtu. A to právě stát chtěl. Čili oni byli trpěni vládou, protože napomáhala právě k tomu, aby to zboží tedy z toho Tuzexu bylo prodáno a hlavně, aby se dostala vláda tedy těm valutám. Mnozí si jich jistě mnohokrát všimli. Denodenně postávají před prodejnami Tuzexu a okolo jdoucím nabízejí na prodej bony nebo valuty. Běžně se jim říká vexláci, tedy výrazem, který vznikl s komolením německého slova, označujícím směnu. To je jeden z těch paradoxů toho režimu. Režim je vlastně vyrobil uvozovkách ty vexláky, protože ta funkce byla nevyhnutelná, a takže formálně, oficiálně to bylo zakázáno, ale režim to toleroval, protože nic jiného mu nezbývalo. Kupní síla sice pomalu, ale nezadržitelně rostla. Nezdálo se, že by Tuzex mohl být pro bezvalutového občana tak úplně nezdolatelnou překážkou. Zvláště, když do hry vstoupily obratní směnárnice. Bony nějaký? Chcete bony? Nějaký bony? Bony nějaký? Ano, magické slůvko, které patřičně tiše vysloveno, zajišťovalo hezké řádce lidí docela slušné výdělky. Bony. Chcete bony nějaký? Nějaký bony? Nějaký bony? Bony. Oni to byli spíš jako daňový únik, oni to nebyli jako podvod nebo něco takového. To bylo horší, když to třeba hráli víka nebo něco, vám dali podvod. Nebo tenkrát nejvíc se porozkradli socialistického majetku, jenže my jsme nic nekradli, že jo. My jsme jim naopak dávali.
Už dlhší čas sú trňom v oku väčšiny spoločnosti tzv. Vexláci, ktorých spôsob života je vlastne výsmechom poctivo pracujúcich občanov. Kurs, vlastne, ktorý sa pohyboval od 2 korun až do 7, tak byl odvislý práve od toho, od koho vlastne ten vexlák nakupoval. Práve rozdíl tých kurzů napomáhal vexlákům k príjmům ohromných částek, že oni odkoupili třeba za 3, za 4 koruny, prodávali za 5,50 a velice rychle takhle zbohatli. Hlavní náplní práce vexláků byla spekulace, v té době trestný čin. Aby bylo možné vexlovat, schánělo se potvrzení o zaměstnání téměř kdekoliv. Noční hlídač u nás nemůže dostat víc než 1400. Počkej, Harry. Je v pořádku. Jenom ještě taková drobnost. Tady za mladýho občas zaskočí támhle ten děda. Fakt, spolehlivý člověk. Tak moment, hoši. Tohle jsme si spolu nedomluvili. Tohle ne. Jaký noční hlídač? To jste mi neřekli. Týdek, kde bys chtěl vzít čas na vexel, kde bys tady hákoval? Já to pič. Harry invalidní důchodce, viď Harry? Mnozí vexláci začínali jako vrátní, což byla ta vlastně jakoby nejnižší pozice, kterou mohl mít. A úplně ten jejich vlastně největší hřeb v tom životě bylo dosáhnout toho, aby byli invalidní důchodci. Takže se vlastně předháděli v tom, kdo bude dřív invalidním důchodcem, byť tomu člověku vlastně nic nebylo. A tak je docela dobře možné, že v tehdejším Československu žilo nejvíc invalidních důchodců v Evropě. Ovšem sehnat potvrzení o invaliditě stálo mnohdy tučný úplatek a nemohl si to dovolit jen tak někdo. Za vůz značky Saab získal toto potvrzení například jeden z nejznámějších českých vexláků František Mrázek. Oni se v podstatě jako byli kastovali, oni měli určitě různé postavení. Někdo byl dobrý prostě na obrazy, někdo byl dobrý na peníze, na bony, na valuty, někdo na kradené zboží a všichni dohromady tvořili určitou skupinu lidí, pro které se vžil prostě název vexláctví, protože vexlák je prostě v pojímání jako širokém slova významu prostě člověk, který prodával nedostatkové zboží nebo s ním obchodoval a nebo ho dodával prostě kamkoliv bylo potřeba. Nebezpečný to asi nějakou formou bylo, ale to si asi člověk tak nějak neuvědomoval a hlavně si myslím, že to byl určitý takový náboj, jak dneska jsou různý ty sporty adrenalinový a teď prostě jste si říkal, tak teď se mi podařilo udělat něco, s čím stát třeba nesouhlasí, nebo jo, prostě taková radost, ale hlavně spíš to byla obchodní radost, že se, já nevím, podařilo dělat nějaký výhodný zisk. V 80. letech se ale vexlování tak rozmohlo, že se tehdejší režim rozhodl vyhlásit vexlákům válku. S podobným kufříkem obsahujícím částku více než 15,5 tisíce amerických dolarů byl zadržen Jan Koščák v Praze na stanici metra Hlavní nádraží. Částku odkoupil od Miroslava Gruntoráda, se kterým dnes stanul před obvodním soudem pro Prahu 4, aby si společně vyslechli rozsudek. Jednání Jána Koščáka soud kvalifikoval jako přípravu k trestnému činu ohrožení devizového hospodářství a uložil mu trest odnětí svobody v délce trvání 9 měsíců v první nápravně výchovné skupině. Už to bylo tak provalený, že vexlujeme nebo obchodujeme, kde jsme měli i v jedné hospodě, kde jsme pracovali, v podstatě centrum obchodu, kam si lidi chodili jako do krámu pro věci, kde se to zkoušeli a tak dále a tak dále. Takže jsem vyfasoval, jak se říká, rok na tvrdo. Měsícem si odseděl ve vazbě a pak asi za dobrý chování se mě podařilo asi po 7 měsících opustit libereckou vazební věznici. Nějaký bony? Bony marky English. Geld Wexon. Jak se ti ta vůbec Harry hrál? No, Harry se mi hrál jako jedna z prvních rolí, to znamená, že já jsem neměl žádný zkušenosti, školu nemám a navíc jsem měl hrát takovýho ranaře, jo, takže s radostí koukám na ty ostatní, jak to hráli, Honza Potměšil, že jo, a
Takže já jsem byl spíš vykulený a v té době se kulminovalo pití, takže to bylo dobrý v tom, že jsme natáčeli v prostředí, kde byly bary hodně, takže jsme vždycky to natočili velmi rychle a třeba už v jednu hodinu v poledne se šlo někam kalit. Bylo to vlastně jízda pekelná, daná i tím, že opravdu ten chlast a ty vexláci byly všude a oni samozřejmě byli vlastně částečně rádi, že se o nich natáčí, protože to byla taková elegantní mafie. Oni jim byl normální život k smíchu, že jo? Protože pro ně nebyl problém, jako ty scháníš pračku, tak budeš mít pračku, ale přijdeš se na ní dneska večer podívat. A co ta erotická scéna tam? No to byla krása, ta byla jedna z nejsmělejších, protože moje erotické fantazie nedosáhly nikdy v té době možná až k těmhle dimenzím, které byly v tom filmu. To znamená, že to bylo další lákadlo a je pravda, že ti vexláci samozřejmě měli přístup i k videokazetám, takže oni prodávali samozřejmě i erotický nebo pornografii. Že? A jak se potom na ten film a na tebe dívali lidi? Měli pocit, že teda už jsi vlastně vexlák? Hele, ne, že by za mnou chodili, jestli nemám nějaký bony, ale protože tam hrála výraznou roli romská nějaký bony? Ne. Marken, Geld Wechsel. Nein. Do prčic, to je kšet dneska to je. Ale jelikož tam důležitou roli hrála romská komunita, tak já jsem to měl díky tomuhle filmu a mám dodnes u romské populace dobrý, že když někam přijdu a tam to třeba hrozí eventuálním třeba neschodou, konfliktem, tak bude Harry, Harry, ty Harry, nemáš body, já to tam mám už na věky dobrý. 250 tisíc víc ne, to bys ukládali sami sebe. Dohoda byla jasná, 15 videí, 270 litrů. Tak aspoň 260. 270 a konec. To je vaše poslední slovo? Jo. Počátek 90. let otevřel trhy a vexlákům pořádně zavexloval životy. Někteří se s novou dobou nevyrovnali a zmizeli v propadlišti dějin. Jiní dokázali využít příležitosti a prorazili při budování českého kapitalismu. Václavské náměstí, zápisník Něžné revoluce. Kapitolou Černé kroniky už unavně starou jsou čilí obchodníci s valutami. Vládnoucí skupina právě teď nemluví česky, vypadá na první pohled exoticky a umí v tom chodit. Domácí borci už nemají skoro šanci. Část té vexlánské scény po 89. roce už měla natolik velké finanční prostředky, že vlastně už na konci 80. let podnikala ve velké míře v něčem jiném a byla jenom ráda, že vlastně ten svůj kapitál je možno legálně vložit do čehokoliv jiného, než pořád dokola bony a valuty. Část těch chudších bylo možné vidět ještě na začátku 90. let, že prodávali nějaké jiné jako měny místo tuzexových poukázek, dokonce rubly, některý přišli. Část, vím, že někteří pracovali jako náhončí různých starožitnictví a podobně. Jo, takže vlastně ty jejich osudy jsou velice, velice různé. V Liberci jsem měl v nájmu dva bary, v Jablonci jsem založil krásný noční klub a vlastně jsem tuhle tu sféru opustil, i když ne úplně. A je pravda, že ještě začátkem 90. let, takový dva roky jsme jezdili do Německa, zpátky jsme se vraceli totálně naložený a na každé cestě jsme ještě vždycky pár desítek tisíc vydělali, ať to byly videokazety, ať to byly spreje, ať to byly prostě zase díky rozdílům cen. Oni začali využívat po roce 89 těch vlivů a kontaktů, které měli z toho bývalého režimu. A ty kontakty zasahovaly už tehdy do světa politiky a do světa státní správy. I když se nezdůrazňují morální škody, které jsou ve skutečnosti možná horší než škody finanční, začalo se na půdě vlády přistupovat k problému vexláků se vší vážností. Taktikou je maximálně poškodit vexláky finančně, úpravou kurzů v legálním směnárenství na tržní principy. Ti chytří a ti šikovní, kteří měli kontakty a uměli je zhodnotit, tak z nich se stali pak postupem doby poměrně vlivní a bohatí podnikatelé, což je právě případ Františka Mrázka, Miroslava Provoda, Tomáše Pitra a podobně. A mnozí další prostě, kteří nedokázali uchopit vlastně tu příležitost, tak
skončili v propadlišti dějin. Měli nějaký peníze, tak se buď živili lichvou, anebo si koupili nějakou restauraci, nebo se dávali na auta, rozumíte, nějaký takový ty automazárky a takovýhle věci, nebo půjčovny na auta, ale už to nebylo ono, že už to byla práce. Ten život jako vexlák byl v podstatě jednodušší, protože jste zaplňovala mezeru v tom trhu, jo. Tam prostě chybělo to, byla možnost to sehnat a doplnil jste tu mezeru. Jo? A najednou v těch 90. letech už ty mezery se strašně zmenšovaly, už tam víceméně byl jenom rozdíl v ceně. Kupovali jste od vexláků bony? A za kolik? Za 4 pade? A záviděli jste jim jejich životní styl? Napište nám a taky hlasujte a posílejte retrofotky do naší divácké soutěže www.retromanie.cz. Tam najdete všechny potřebné informace. Mějte se hezky a za týden na viděnou. Chceš bony? Bony chceš? Bony nějaký? Bony, bony, bony. Bony chcete? Co vlastně chcete? Nějaký bony? Nějaký bony? Bony, bony, bony.